Zdravím a vítám vás u nového videa. V dnešním videu se ve zkratce podíváme na změny, které nám přinese blížící se patch 4.8. Nejedná se o nějak obsahově velkou aktualizaci, ale je zde několik klíčových novinek, které je určitě třeba zmínit. Za mě nejzajímavější novinkou je zvýšení počtu munice nesoucí francouzské lehké tanky. Všechny stroje od týru 5 a výše nyní disponují 48 kousky, což hlavně na zásobnících, počínaje od 12 tunky, konečně umožňuje vozit jeden héčkový zásobník. Lehké tanky získají nový skill posádky, který po třech úspěšných penetracích zajistí čtvrtou ránu s procentuálním bonusem k průměrnému damage rány dle úrovně perku. Co úroveň, to 5%. Sedmá úroveň této schopnosti tedy zaručí 35% nárůst alfy. Přibyla možnost hrát pouze v herním módu nadvláda. Nyní můžete hrát buď oba herní módy, či pouze střetnutí, nebo pouze nadvládu. V hodnocených bitvách nyní nebudeme moci hrát bez 100% posádky, čímž se eliminuje to, že si hráči v rankedech expili posádky, převážně na 10. týru. Boostry k obnově spotřebních doplňků nyní budou mít dvojnásobný efekt. Byla přidána nová možnost nastavení herního chatu. Nyní si můžete v bitvě zapnout či vypnout chat úplně, či zobrazit pouze to, co píše váš tým. Samozřejmě zůstala možnost vidět všechno, neboli i text nepřátel. Byla přidána drobná grafická vylepšení, například malý vykřičník, pokud dáte v bitvě maximální či minimální damage roll, nová záložka v nastavení, kam se přesunula nastavení jako čas nabíjení, ukazatele směru pohybu a další. Tanky IS-2, ISU 122S a Rheinmetall Borsig Waffenträger byly vylepšeny. A to je prostě tím vše. Jak jsem říkal, tento patch nezahrnuje nějaké velké změny a dovolil jsem si vypíchnout převážně ty, které nám přímo poskytlo VGčko. Pamatujte, že se jedná pouze o test server a vše se může před vydáním plné verze samozřejmě změnit. Pokud se vám toto krátké informační video ze světa nových aktualizací líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem, napsat nějaký komentář a nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, jako například tato. Já jsem Xero, moc děkuji za sledování, zatím se mějte a čau.